Tak, přátelé, dneska budeme řešit, jakým způsobem opravdu zaskórovat ze spodní pozice z halogáru, kdy přecházím na dogfight, který jsem tady řešil v předchozích videích. A podívám se na pár detailů, které budou zaměřeny na hození toho soupeře. Takže když jsem se dostal sem do takového dogfightu, jak to udělat, aby jsem v této pozici opravdu skóroval nějakým zahozením. To znamená, já nechci teďka rolovat nutně pod toho člověka, nechci ho chytat za hlavu, chci být na zádech, chci se dostat sem a chci ho hodit. Chci, aby on skončil na zádech. Tak, já jsem vlastně v těch předchozích videích ukazoval nástup na underhook a odsud z této pozice, když se otočíme, jakmile získám underhook, tak klasicky v tom halkárnu budu potom měnit svoje nohy, takže s tím underhookem budu dělat to, že moje levá noha půjde takhle hezky okolo, moje pravá noha půjde takhle ven a teďka tou levou nohou se snažím ohýbat hezky takhle soupeřovou nohu a tohle to mi dává velkou páku. Já můžu teďka hezky takhle otáčet toho soupeře vlastně od sebe. On by chtěl být natočený ke mně, on se tohle, ale je to velmi těžký, pokud mám tu nohu takhle zaseknutou. Do toho mám ten underhook a teďka vlastně budu mostovat do soupeře tak, aby se to koleno, který ho má na zemi, nadlehčilo a aby se mohl podsunout svou pravou nohu takhle ven. Takže jednoduše potom si zde, raz, zamostuju, dva. No a teďka zaměříme se právě na detail této pozice. Standardně tomuhle říkáme dogfight a všimněte si, že já můžu vyskočit nahoru a můžu takhle klečet. Můžu mít hezky takhle kolena, víceméně úplně u sebe takhle přilepený, jeho noha je uvězněná mezi mýma nohama. Mohl bych taky mít svoje pravé koleno víc takhle zepředu, případně by se mohl na téhletí noze rovnou takhle stát. Mohl by se mít v takovéhle pozici. A to je to, co budeme dělat dneska. Protože já, když vyskočím nahoru a skočím takhle do takového dogfightu, tak je úplně jasný, že můj soupeř hnedka, Mikuláš, v tomto případě vezme silný overhook a bude mi to dělat těžší. Dokonce pro mě někdy je problematický proti dobrým silným zápasníkům. Třeba se Mimáčka, je těžký někdy jenom i vyskočit nahoru. Takže já jsem tady a už teďka cítím obrovský tlak, sotva vyskočím a jsem tady. A jak to udělat, aby jsme ty lidi házeli častěji? Budeme používat takovýhle princip, kdy já se nebudu snažit teďka nutně brát tu vzdálenější nohu, že bych dal něco takového. Že když se na to podíváte, já když šáhnu teď víceméně najedně prakticky po této noze, tak Mikuláš mi takhle vezme ruku hezky a hodí mě do podložky na takovouhle učima. To já nechci. Co já budu chtít dělat, je to, že budu aktivně, tady je opravdu potřeba to pochopit, budu aktivně tahat za jeho bok. Ten bok přitahuji k sobě. To znamená, já ho držím tady takhle opravdu hluboko a teďka stahuju svůj levý loket hezky takhle dozadu. Všimněte si, jak Mikuláš je tady, já když ho vezmu za ten bok a zatáhnu, jak se posune jeho hlava, jeho rameno. Tohle. Teďka, aby jsem v tomto směru měl víc síly, tak budu používat svoje levý ucho, který dám sem. Já jdu prakticky až k tomu vzdálenějšímu ramenu, až sem. A budu dělat toto. Takhle se ho snažím vychylovat. Teďka, aby jsem měl v tom dobrou stabilitu, tak budu mít svou pravou ruku na zemi tady. Nebudu šahat po jeho noze. Čili budu mít ucho tady, tahám za bok a moje ucho, respektive hlava je pod jeho bradou a moje ucho je úplně na vzdálenějším rameni. Nebo vzdálenější části toho hrudníku. A budu dělat tenhle ten pohyb. To je ten jeden směr. To další, co budu dělat, je to, že moje noha, která je tady takhle zaseknutá, nebude dělat jenom to, že by se nějak, já nechci tu nohu jenom takhle nějak přizvedávat. Nebo jenom nějak takhle ohýbat. Nechci dělat jenom toto. Co budu dělat, je to, že
budu stát na pravý noze. Všimněte si, tady je takováhle čára. Jo? Jedno koleno, druhý koleno, moje noha. Já půjdu svou pravou rukou víc dopředu a svou pravou nohou hezky sem. Prakticky můžu být na stejný úrovni. Zkrátka, já nebudu přímo vedle Mikuláše. Teďka jsem přímo vedle něj. Co já chci, je dostat se před něj. Čili tady je čára, já nejsem na stejné čáře jako on, já se snažím jít takhle aktivně před něj. Teďka, touhletou nohou, všechno stejný, jsem tady takhle zaseknutý, pořád takhle kroutím, to je jeden pohyb. A druhý pohyb je, že já půjdu tím svým levým kolenem dopředu. Jo? Takže když si tady zase nakreslíme si čáru číslo 1, čáru číslo 2. Teďka máme, řekněme, všechno na stejný čáru. Jeho koleno, jeho koleno, moje noha. Já chci všechno dostat na tuhle tu čáru. Takže tam půjdu rukou, nohou a půjdu tam i tímhletím kolenem. Zároveň budu tahat za ten bok a hlavou, respektive tím uchem tlačím. Čili toto, raz, dva. Takový nepřímý pohyb, ukážeme to z jiného úhlu, třeba odsud. Dostanu se sem, raz, dva. A teďka budu tahat hlava hezky pod soupeřovou hlavu. Tady takhle kroutím, to je tam pořád stejný. A teďka pošlu svoje koleno dopředu. Toto. Jakmile se dostanu sem, smeš a můžu začít přecházet dál. Ukážeme ještě z tohohle úhlu. Dostal jsem se sem, vyskočím nahoru. Teď jsme plus minus, řekněme, na takhle, na té čáře. Všechno pošlu dopředu. Moje noha, ruka a tady zároveň budu tahat. Pořád držím ten soupeř v bok a budu se snažit o hezký smash, aby se mohl přijít tahat. Teď. Když půjdeme od spoda, získám underhook. První věc, kterou musím udělat, je, že opravdu začnu odskakovat tímhletím loktem hezky na stranu. Když se vám uděláme z toho rohu, tak když budu takhle přímo proti Mikulášovi, tak bude těžší, když bude tlačit do mě tím obrovským hrudníkem se nějakým způsobem pohnout. Já musím získat ten underhook a hned si dám úhel. Tohle to jsem učil na těch předchozích videích. Všimněte si můj loket, jak je stažený do zádu. Když budu mít loket tady, Mikuláš mi vezme ten loket, stáhne a jsem dole. To já teďka nechci. Stáhnu loket, on se bude točit zřejmě. Já pořád budu takhle utíkat, dělat si ten úhel. Všimněte si, jak mám to levý ucho už přilepený u toho vzdálenějšího ramene. Prohodím si nohy, tady zatáhnu a teď znova stáhnu klidně ještě jednou ten loket a zkusím přijít úplně na ruku. Ještě jsem se nezvedl nahoru. Zatím jsem na lokti, na ruce, tahám a teď budu rychle podtahovat svou pravou nohu ven. A je to jenom toto. Až ještě jednou. Klasika. Získám underhook. Dám si úhel, prohodím si nohy. Jo. Vyskočím. A soupeř hezky takhle popotáhám. V této pozici nezapomeňte na to, že ten soupeř leží takhle. A jako je super, že jsem ho otočil, ale když nepřijdu teďka jeho nohy, tak dobrý, mohli byste mít nějaký body, ale naším cílem je toho člověka ve finále subnout. Takže ideálně, abych měl přijít guard. Proto se soustředím na to, aby jsem opravdu toho člověka tady hezky takhle vysmešoval. Mikuláš je teďka v pozici, která není moc silná, ale já když si lehnu sem, tak on mě takhle tou nohou je schopný zvednout. Když ale pošlu hodně váhy do tohohle prostoru, čím vlastně víc budu tady, tím bude pro něj těžší mě zvednout to točí na druhou stranu. To je logické. Takže když se lehnu na stejnou čáru takhle s ním, tak mi zvedne. Když si lehnu sem, měl bych být těžší. Když si lehnu až sem, měl bych být mnohem těžší. Jakmile se dostanu do této pozice, a
Ne. Ještě takhle proti tomu nebe. Řekněme, že jsem ho hodil, držím ho tady za bok. Moje hlava je furt vlastně na stejném místě. Smash. Hezky takhle fajfky ukazuju na stranu. Teďka, teprve v tenhle ten moment, budu přecházet za něj do jeho zad. Nesnažte se moc přecházet na tuto stranu. Mikuláš, vidíte, jako šterst takhle spojuje všechno k sobě. Takže já, i když jsem přelez sem, tak lezu přímo na jeho frame. Většinou bude pro mě lepší obcházet toho člověka na druhou stranu. Ale opravdu důrazně doporučuji nejdřív tímhletím směrem, abyste byli tady hodně těžký. O, hlava může být zde. Někdo, třeba Rafael Lovato, ten dává tu hlavu sem. A tlačí spíš proti tomhle rameni, protože já pak toho člověka vždy moje hadr. Tady takhle tlačím proti rameni, tady tlačím boky dolů. Všimněte si, jaké vyždí moje hadr. Já jsem menší a mě tohle úplně nevyhovuje. Myslím si, že záleží vždycky hrozně na tom tělesném typu. Když je Lovato je třeba dlouhej, takže on se rozplácne, nohy má někde tady a pak tlačí proti rameni. Super. Já když se tam lehnu, já jsem kraťonky, takže já si nepřipadám tady úplně tak silný v této pozici. Radši se soustředím na to, abych držel ten blok a aby jsem tlačil svou hlavou proti soupeřový braně. Takhle Mikuláše vlastně otvírám. Teďka většinou tam windshield wiper, vidlička přímo na soupeřový koleno a přebíhám hezky za ní. Jakmile se dostanu sem, on má dvě možnosti. Buď to se otočí ke mně a dá mi téčko, nebo začne frameovat touhleto rukou a bude se snažit točit ode mě a bude mi nabízet nějakým způsobem záda. Tak, celá akce. Zde. Podaří se mi underhook. Raz, dva. Teď se podíváme do postoje, protože když se nad tím zamyslíte, tak dogfight je taková vlastně dobrá přípravná pozice na zápas postoj. Je to wrestling na koleno, což může být třeba pro začátečníky dobrý, protože nelítáte z nějaký výšky. Když se postavíme, všimněte si, jak je to vlastně stejný. A já tohle takhle rád točím, protože v tom postoji se hrozně moc věcí ukáže, možná víc než když jsme v kroku. Co mám na mysli je to, že představte si, že já držím tělo, jo, držím takhle kolem pasu a moje pravá noha je takhle ve vnější pozici. Když klečíme, tak ji mám zaháčkovanou, můžu jim zaháčkovanou i tady, tomuhle říkáme kosoto, nebo někdo prostě jenom říká, že mám takhle outside, takovýhle hook. A tohle je vlastně dogfight. Akorát, že stojíme v postoji. Teďka, když budu tady takhle na jedný stát, tak stejně jako jsme ukazovali na zemi, i tady má vlastně Mikuláš možnost mě hodit na tu učimatu. A tady to bude pro mě horší, protože tady se víc proletí. A aby jsem tomu zabránil, tak samozřejmě dělám úplně tu stejnou věc, že jsem tady a budu se snažit tahat za jeho bok, tlačím svou hlavou, svým pravým uchem, hezky do jeho hrudníku a snažím se dělat to. To je úplně stejný pohyb. Když se na to podíváme z tohle úhlu, mám underhook, noha je venku, je to úplně stejný. Nicméně, když tady budu stát takhle najedně a nebudu mít tenhle ten tlak, to znamená, že bych se tahal za jeho bok, že bych se tlačil tou hlavou do něj a že bych se šel tímhletím kolenem takhle dopředu, pokud nebudu mít tenhle ten tlak, a ještě na druhé straně tady budu prohrávat souboje o úchopy, anebo budu křečovitě jeho držet, tak co se může stát, je, že on jenom takhle zatáhne, nebo mě může držet, to je jedno, takhle mě vychýlí. A teďka, já mám sice nohu venku, on ji má mezi mýma nohama, ale on má lepší pozici, tohle musíme pochopit. Tady stačí, že mi jim přijde než nohu teďka, když se na to podíváte jenom, jak mi zvedne nohu, tak teďka nemám dobrou pozici, tady ztrácím balanc. Já bych potřeboval se zbavit toho uchopu a dát si eventuálně ruku na zem. Jo? Potom máme takovýhle dogfight v postoji. Jo? A teďka pro Mikuláše bude těžký mě hodit, protože já tady můžu takhle balancovat. Ale ve chvíli, kdy mě chytne ruku a zatáhne, tak mě může dát něco takového.
tohle musíme brát potaz. Takže já, když získám underhook, tak se můžu snažit dostat nejdřív tou nohou dovnitř. Tohle doporučuji, vždycky, když mám underhook v postoji, to dám trošku jinak, začínám nejdřív tady, to znamená levý underhook, levá noha dopředu, bok dopředu. Tady se snažím vyhrávat veškerý souboje na mé straně, všimněte si, jako vychylku. Jemu se to nebude líbit, a to je přesně ten moment, kdy se ho snažím poslat na druhou stranu. On samozřejmě často, jak se dostanu sem, tak on půjde dovnitř a teďka to ustu vydá tu nohu a já půjdu zase na druhou stranu. Teď já zase dovnitř, teď já zase na druhou stranu. Hop. A jo, možná tady na tom monitoru, všimněte si, kde je. Krásný headlock. Takže tohle je hrozně užití, je to stejný. Jak tady, tak potom na té zemi. Když jsem vzal třeba single leg, hop, chytnu soupeře kolem pasu a teďka, stejně jako v tom dog fightu, půjdu sem, vzpomněte si na ty čáry, které jsem ukazoval. Tady je jedna čára, tady je druhá čára. Já chci dostat všechno na tu vzdálenější čáru. Takže půjdu raz, půjdu tam druhou nohou a tady budu jenom vytahovat tu nohu nahoru. Takže jsem tady. A soupeře hážu. Tady se snažím okamžitě s touhle překážkou dosedu se vytahovat, točit se hezky za ním a získávám hezký rýno. Takže máme tři situace. Dogfight, případně postoj. Tady single leg. Všechno je to úplně stejný. Je potřeba jenom pochopit ten princip. Protože když půjdeme pak dole a já mám dogfight, tak to, že já mám underhook, neznamená, že mám vždycky vyhráno. Protože jste viděl, že mě Mikuláš může hodit na tu učimatu. Takže tady musím jako být zřetný. Nebudu na jednu šát za každou cenu. Jedině kdyby nakročil sem. Když nakročí kolenem sem, kolenem, tak ho hodím snadno, ale když má tomu daleko, všimněte si, jak já sám sebe takhle vychyluju. Co já obecně nechci, být v BJJ, v grapplingu, v situaci, kdy moje ruce, respektive třeba pravý roket, jde přes středovou čáru. Tohle. Všimněte si, jak mi to vychyluje. Jsme vedle sebe a najednou já dělám za sebou tady to. Tohle je zbytečný. Tam je arm triangle, arm bar, přechod do make zad, učimata. Mikuláš, mě v životě nevidí na učimatu? Když nebudeme tuhle ruku, pojď mi na učimatu. Bude velmi těžký. Ale já ho chytnu za ruku a naivně křečově tě ho držím. On jenom tu ruku stáhne a zahodí mě. Takže vždycky musím pracovat tak, že já čekám na vhodný moment. Já ho můžu vyhodit trošku tam, šánu sem, no. Musím ho poslat na tuhle tu stranu. Když to nejde, tak typicky na zemi, co pak my děláme, když dlouhodobě nemůžu být, tak rolujeme pod ty lidi. Dnes předchozí trénink, když jsme postojí, tak tady zase. Když to nejde v tomhle směru, protože on vytáhne nohu, jdu zase na druhou stranu. Tak, poslední věc, jenom povídání, možná malá ukázka, jak vlastně trénovat, aby jsme se mohli opravdu rychle zlepšovat, posouvat se. První věc je, že všechny ty věci, které si ukazujeme, je potřeba nejdřív nacvičit. Když bych vás zbudil o půlnoci a řekl jsem, že máte udělat přechod z underhooku do deep half guardu třeba, tak prostě člověk by to měl mít najít bez přemýšlení. Pokud se dostanu do této fáze, že ty pohyby opravdu umím udělat a rozumím, chápu, proč to takhle je, tak nedává smysl furt jenom opakovat do kolečka pořád to samé. A někomu tohle to může trvat dva tréninky. Jo? Někdo potřebuje naopak třeba dva měsíce. Prostě záleží, jakým způsobem se, jak rychle se učíte, jak se na tom celkově s pohybem a tak dále. Ale tahle fáze je důležitá. Ve chvíli, kdy to umíme, nedává třeba pro mě moc smysl a pro Mikyho tady opakovat dogfight, tak jak vám to ukazujeme. Co je pro nás mnohem lepší, je to, že
Miky jde na záda a řekneme si, OK, hele, jdeme cvičit, teď jsme drillovali, umíme to, pojedeme drillování s odporem. Tohle to používá SPN Matiesen, o kterém mluvil John Thomas BJJ, jeho YouTube kanál, velmi doporučuji, podle mě nejlepší GI kanál na YouTube, co znám. Tak on trénuje hodně s norama a vůbec Švédsko, Norsko a tak. A říkal, že právě SPN Matiesen hodně trénuje tímhle tím způsobem, že oni dělají to, že oni si něco nadrilujou a potom jedou vlastně, oni tomu říkají light resistance drilling, kdy my si učíme role. Mikuláš, nebo vždycky ten, kdo je role, musí vyhrát nakonec. Takže jeho úkolem je z této pozice, a můžeme to třeba řetězit i do postoje, to je jedno, on mě musí nakonec svítnout. Mým úkolem je, mu to dělat těžký, ale já vím, že nakonec musí vyhrát. Dejte tam nějaký časový limit, jo, prostě, ať to není 5-minutový souboj o svít. Ale opravdu, když jsme tady, tak já se snažím přijít. Mikuláš ukrát, já opravdu do ní tlačím, tlačím, on získá třeba Andru, a já ho nebudu dát. A my se pak můžeme poprat i hodně. Ale nakonec on musí vyhrát. Tak jsou stanovený role. Potom já budu, a je to úplně stejný, on se mu fakt bere. Když jsem třeba o x levelu, jsem světový šampion, on je purple belt. On opravdu celou dobu pojede naplno, pravděpodobně. A já nemusím. A ve chvíli, kdy zase já se dostanu do nějaké situace, kdy jsem to rozvíknu, střídáme role. Je to skvělý trénink na to, aby jsme se hodně vlastně potrali, ale během nějaký, řekněme, jedné minuty ta pozice by se měla furt střídat. Důležitý bod, řekněme, že mi kláče na zádech a já jsem v pozici, jsem mnohem šikovnější než on. Jo, já jsem teďka ten světový šampion, řekněme ho. Já ho skoro pásnu. Já vím, že bych ho mohl pásnout. Ale na poslední chvíli to trošku stáhnu. Dám mu šanci, aby se zotavil z toho a nakonec ho nechám zase vyhrát. Velmi, velmi důležitý, skvělý pro právě situaci, kdy třeba jste na různých úrovních, a nebo na stejných, ale prostě potřebujete strávit hodně času v nějaký konkrétní pozici. Half guard, reverse drill, hýva, nebo jakákoliv jiná pozice, záda třeba, želva a tak dále. Potom teprve můžeme říct, že OK, teď pojedeme poziční sparring. Nejsou stanovený role. Teďka třeba pro někoho, kdo má takový to ego hodně silný, je to těžší samozřejmě, ale furt je to datelný, protože aspoň jdeme z jedné pozice. Oni o tom egu vlastně mluví hodně, že lidi, co mají problém s egem, tak když se stanoví role, hele, Mikuláš musí nakonec vyhrát, tak já pak tím, že to ego mám tak silný a nedokážu překousnout, že mě někdo třeba jenom svípne, tak vlastně já, když vím, že ta role je taková, že já mám nakonec prohrát, tak je to pro mě jednodušší. Že ty lidi, kteří s tím nemají problém, zase můžou s tím takhle pracovat. Poziční sparring, tady už nejsou ty role daný, jo, tady prostě já pasuju, nebo samozřejmě můžu vzít třeba jeho nohu, to je jedno, on se mě snaží svípnout, nebo mě chytne do triangulu, birokiny a tak dále. Ale tady už opravdu jakoby jedeme hodně, hodně ostře a nedáváme si nic zadarmo. A pak teprve můžeme trávit nějaký vymezený čas ve volném sparingu, ale popravdě já bych jako střílím od boku, ale to mi třeba nejvíc vyhovuje poslední dobou fakt jenom nějaký lehký drilling, projet si nějaký zajímavý třeba věci. Potom light resistance drilling, to mě fakt zajímá jako hrozně moc, třeba fakt půl hodiny pořád to takhle točit, pak eventuálně to se to zvrhne do pozičního sparingu, fajn, a pak třeba fakt jedno kolečko úplně volný, jako, nemyslím volný jako na intenzitu, ale že jedeme komplet, jo. Jedno kolo, dvě kola možná z toho tréninku, ale většinu času já osobně trávím radši v těch specifických pozicích, abych je fakt hodně zlepšil. No, co ty, Vicky? Máš to taky tak? Same. Jo? Nebo jedeš freestyle? Že já mám pocit, ale když, nevím jak ty, ale když prostě jedeš, řekněme, že máš trenéra, který ti řekne vždycky, hele, je to volný spadek 5x5, 10x5, tak šance, že budeš dělat furt to samý, co ti jde, je obrovská, ne? Co bys dělal?
to samý. Inside Sankaku, D-Look. Jo, vlastně furt do kolečka, jako super. Tepne teda potřeba hrozně lidí, ale prostě co ty ostatní věci, že jo? Pak přijde někdo, kdo umí bránit tohleto velmi dobře. Krátký, nohy silný, hybitej, nenabídne ti je vůbec. Marcelo Garcia. A co pak budeš dělat, že jo? Takže tohle je myslím ten mindset, který bychom měli minimálně zvážit a myslím si, že to může všechny posunout. Tak jo, to je všechno. Díky. Kdybyste měli nějaké dotazy k tomuhle, klidně napište dolů do komentářů. Ještě taky lajka zvoneček, ale... To je na vás, krávě. Zlobit se nebudu. Tak jo, mějte se.